Krásný den, vítejte u nového videa. Dneska bych se s váma chtěla podělit o to, co mi donesl k Vánocům Ježíšek, nebo respektive asi Ježíšci, o dárky, které jsem dostala a které mi letos udělali úplně neuvěřitelnou radost. Sama ráda koukám na tyhle typy videí a inspiruju se tím, co bych si třeba chtěla koupit po vánočních slevách, nebo co bych si chtěla přát k příštím Vánocům, anebo co koupím svým kamarádům a rodině. Abych byla úplně upřímná, tak i kdybych dostala jenom jeden jediný dárek, anebo vůbec žádný, tak pokud bych měla vánoční stromeček, dobrý jídlo k večeři, salát, řízek, kofolu a měla tady svoje holky, které jsou zdraví a šťastný, tak budu úplně nejšťastnější člověk na světě a ani nic víc nepotřebuju, ale samozřejmě všechny dárky mě strašně potěšily a musím říct, že Martin si nejenom k Vánocům, ale i k mým narozeninám vždycky dává extra záležet na tom, aby mě potěšilo a udělal mi radost. Což se mi mimochodem tenhle rok opravdu povedlo, protože pokud jste viděli můj vlog ze štědrýho dne, tak už asi víte, jak mě ten zloduch naprosto a kompletně dostal a v podstatě bez jakýhokoliv očekávání, který jsem měla, tak mi splnil moje největší vánoční přání, které byly dvě. A on mi je obě dvě splnil a já jsem ani jedno z toho jakože vůbec nečekala, ale vůbec. Nebudeme už otálet a rovnou se dáme do toho. Tak jako první dárek mi Martin dal tenhle nůž, který se mi teda hrozně líbí. Dal mi ho jako první, abych si s ním mohla otevírat ty dárky. A možná se to zdá i jako zvláštní dárek, ale my už jsme se o tom bavili nějakou dobu. A jelikož já ráda chodím na houby a Martin zase má rád nože a několikrát se mě ptal, jestli by se mi nelíbilo, kdybych dostala nějaký svůj nůž, ale asi 2 roky se nic nedělo, no ale to jsem teda konečně dostala svůj nožík na houby nebo na cokoliv jinýho a mám z toho radost, protože mi vybral i ten, co má vlastně velikostí čepele takovou, že ho můžete tady v Anglii nosit i u sebe, aniž byste porušovali nějaký zákon. Jako další dárek jsem dostala úplně veliký, myslím, že to je kilovka. Je to kilový balení borůvkového proteinu od MyProtein, který mi chutnal úplně nejvíc ze všech. Já jsem si vždycky kupovala jenom takový ty jejich samply a nikdy jsem nějak se nezamilovala do nějaký příchuti natolik, abych si koupila celý balení. Ale někdy na podzim jsem právě ochutnala tu borůvku a do té jsem se zamilovala. Každopádně jsem si ho chtěla koupit ve slevách, co měli, myslím, na Black Friday nebo na podzim. A samozřejmě zrovna tahle ta borůvka byla vyprodaná, takže jsem se na to pak vyprdla. No a Martin mi koupil a dokonce nejenom jednou, ale ještě k svátku mi dal ještě 1 kilovku, takže si myslím, že mám zásoby na hodně dlouho. Jako další věc jsem dostala 2 knížky, které jsem si přála. Nečekala jsem teda, že dostanu obě. Myslela jsem si, že Martin nějakou z nich vybere a dá mi pod stromek. Jsou to teda 2 knížky na stejný téma. Ta autorka, myslím, dostala i nějaký ceny a víceméně se obě dvě týkají Titaniku. A jsou vlastně, ty příběhy jsou vymyšlený, ale vlastně to pozadí toho Titaniku a ty všechny okolnosti, co se týče té katastrofy a všeho, tak jsou vlastně na základě reálných jakoby důkazů a historických dokumentů. Měli i dobrý hodnocení na Amazonu. Tak a ten dárek, který mi udělal úplně největší radost a který jsem si nejvíc přála, tak jsem si rozbalila z jedné krabice a na vrchu té krabice byl časopis National Geographic, který teď vydal 1 číslo speciálně jenom o Titaniku. To jsem vám ukazovala už nějakým z vlogmas, že jsem vlastně Martina poslala do obchodu, aby mi ho koupil. Chtěla jsem si ho zaplatit, ale on mi ho pak zabavil a že mi ho dá až k Vánocům. Takže jsem byla smutná, že se do něj nemůžu pořádně začíst. A byla jsem ráda, že jsem ho tam našla, samozřejmě jsem o něm věděla, ale když jsem potom zvedla ten časopis, tak jsem tam našla tohle. No a Martin vlastně koupil mojí mamce letenky k Vánocům, aby za náma na Silvestra asi na 5 nebo na 6 dní přiletěla, což jsem si přála úplně nejvíc. Já jsem vlastně rodiče přemlouvala, aby za náma přiletěli někdy během svátku už ani nevím jak dlouho. No a mamka i táta mi to z různých důvodů odmítli, takže jsem to nakonec vzdala a říkala jsem si, že na to prdím, že když ti sedí doma, ať sedí doma. No, jenže Martin to nevzdal a mojí mamce znova napsal a domluvil se s ní a mamka potom souhlasila, že teda přiletí a že si to zařídí. Takže jsme tady měli vlastně na 5,5 dne mojí mamku, což byl úplně ten nejlepší dárek, úplně upřímně, jaký jsem mohla dostat, na který jsem si jako myslela úplně nejvíc, že bych si nejvíc ze všeho přála, takže jsem měla úplně mega radost. Bylo to poprvé, co nás tady mamka navštívila. A ty vzpomínky, které mám, co jsme tu zažili a kam jsme vzali mamku, tak už mi nikdo nikdy nevezme a mám z toho pořád hroznou radost. No a aby toho nebylo málo, tak když jsem potom zvedla ten papír po asi půl hodině breku a řevu a úplným dojetí, tak pod tím papírem byl ještě jeden dárek. Tenhle dárek se mi na můj seznam nedostal, protože v době, kdy jsem si ho dělala, tak jsem ještě nevěděla, jestli vůbec to vyjde a bude to k sehnání, a dozvěděla jsem se to vlastně až někdy těsně před Vánocema. Další věc, kterou jsem vůbec nečekala a měla jsem v plánu si ji potom koupit někdy mezi svátkama nebo po Vánocích, tak je vlastně nová edice 4K Ultra HD Titanicu, který vlastně vyšel loni a byl v kinech. A každopádně z toho jsem měla úplně mega radost a to mě pak už úplně kompletně dostalo. Už jsem zkoušela se dívat na ty bonusy a tak, ten obraz je úplně nádherný, nádherný. Myslím, že každý, kdo mě zná, tak ví, že cokoliv s Titanicem, ať už se to týče toho filmu nebo té opravdové lodi, tak mi vždycky udělá úplně mega radost. A pak jsem od Martina dostala ještě tenhle kalendář malej s marčátkama. On říkal, že když to objednával, tak se blbec nepodíval a zjistil, až když mu to přišlo, že to je menší, než čekal. Ale no, tady jsou ty obrázky, co tam je. Ale myslel si, že je to normální velký kalendář. Nicméně mně je to úplně jedno, protože já miluju morčátka všude a vždycky, to je další věc, která mě vždycky potěší. A cokoliv s holkama nebo s morčátkama mě taky vždycky rozbrečí. A protože jsem od Martina loni k Vánocům dostala personalizovaný velký kalendář, který mám tady na zdi celý rok, kde byly fotky všech mých morčátek, tak jsem Martinovi říkala před Vánocema, že to je prostě must. Že prostě jestli si mám přát jednu věc, tak to bude prostě kalendář s morčátkama. No a na to konto mi Martin objednal a udělal ještě tenhle ten veliký kalendář, kde jsou právě fotky holek z celého roku a ještě fotky i mých předchozích morčátek. Je to teda ohromný a jsou tam prostě fotky daný, koukněte na to. Tam prostě daný fotky podle toho daného ročního období, podle toho, co jsem fotila s holkama. Takže z toho mám úplně radost, je to velký, já tady nechci schodit, ale prostě koukněte na to, to je tak hezký. No a na to konto mi Martin říkal, že když dával do košíku ten kalendář, takže mu to tam nabídlo nějakou akci nebo nějakou jako dobrou cenu na ještě něco, co si mohl objednat, a to bylo tohle. To je prostě boží, koukněte, no to je to krásno. Takže mi nechal udělat takhle polštář s holkama fotek, je to teda takhle oboustranný. Musím říct, že ten tisk je opravdu dost kvalitní, jako když si představuju, že to tisknou na nějakou látku, tak to musí být docela těžký, ale je to fakt strašně krásný. A vůbec jsem to nečekala, ale strašně mě to prostě pobavilo, že něco takového udělal, a zrovna se mi i polštář hodí, takže... Jsem dostala nějaké věci z Lush, já mám Lush docela ráda, ale moc se mi nelíbí ta jejich politika o tom jejich extrémním zdražování, kterých jako v posledních letech bylo víc než dost, a některé jejich produkty už mi připadají fakt jako hodně drahý. Každopádně jsem si u nich vybrala pár produktů, jedním z nich je tahle čistící roláda, která je úplně skvělá, úplně nádherně voní, myslím si, že je to jeden z mých nejoblíbenějších produktů, který oni tvoří. Ta je prostě... Tak jestli někdy budete v Lushi, tak se na ní podívejte a očuchejte si ji. A nejenom, že teda nádherně voní, ale je skvělá i na odličování a čištění pleti. Je hodně jemná, ale zároveň dobře čistí a odličuje. A jenom co samotný používat je takový, jako kdybych byla někde v lázních. Prostě ta vůně je fakt úplně neuvěřitelná. A tady mám z Lushi ještě jednu věc. A to se líbila Martinovi, to mi chtěl vzít, a to je... To nechci, aby se mi to tady vysypalo, ale je to takhle bomba Pepana Pernička, bych asi řekla, a která taky úplně nádherně voní. Ne teda jako perník, ale ovocně, sladce, připomíná mi to jako trochu lipobombony nebo nějaký sladkokyselý jako bombony žížalky, takže to si těším, až si dám. A tady mám ještě jednu, kterou mi Martin koupil, když jsme byli ještě s mamkou se podívat v Lushi, a říkal, že to mám teda taky k Vánocům, a ta se jmenuje, ta není vánoční, ale jmenuje se Unicorn Plus, takže jednoročí hovínko. A jsem zvědavá spíš na ten efekt, který to bude dělat. To vypadá fakt pěkně a hrozně hezky voní. A voní zase hodně sladce, jako nějaký bombony, ale zase trošku jinak než ta druhá. Je to taková méně intenzivní vůně. No a pak jsem ještě z Lushi dostala tady ten lip scrub. Je to teda příchuť nebo přívůně Sherry, který mám asi úplně nejradši. Pak jsem se teda dozvěděla, že udělali letos i limitovanou edici lip scrubu ve vůni Snow Fairy, což jsem byla naštvaná, protože Snow Fairy miluju. Miluju ho, tenhle lip scrub je úplně nejlepší ze všech značek, co jsem vyzkoušela. A vždycky ho nejradši používám. Když vím, že budeme pryč někde celý den a potřebuji, aby mi rtěnka držela na rtech celý den, tak právě používám ten lip scrub, pak si dám vždycky nějaký balzám, nechám to chvíli působit, a pak když si dám tu rtěnku, tak zaručeně vydrží celý den. takže to vám doporučuju. Jako další věc jsem dostala něco, co si přeju každý rok Vánocům, je to pro mě úplně klasika, i Martin to už ví, a to jsou tyhle řasenky od Lancôme, které jsou pro mě úplně nejlepší řasenky na světě. Tohle balení s těma 4 mi vydrží celkem docela dlouho, záleží na tom, jak často se líčím, ale vydrží dlouho a je za mnohem lepší cenu, než když si koupíte jenom samostatně tu jednu řasenku. Jsou to fakt nejlepší řasenky, které jsem kdy ve svém životě vyzkoušela, a že jsem jich vyzkoušela fakt hodně, když jsem celkem ujetá na řasy. A tyhle ty vám můžu úplně ze srdce doporučit, jsou opravdu nejlepší. A právě nejlepší čas, kdy je koupit, je právě před Vánocem, a když mají tady ten set těch 4, takže za první můžete všechny vyzkoušet a zjistit, jestli vám nějaká vyhovuje nejvíc. No a za druhý vám dlouho vydrží, jsou ideální na cestování a jsou prostě úplně parádní, takže ty si prostě přeju každý rok. Tak pak jsem dostala tyhle ponožky s morčátkama, který Martin říkal, že měl nějaký objednávce, protože ho to vyšlo levněji, než kdyby k tomu zaplatil poštu. Já už je sice mám, ale mám z nich stejně radost, protože jsou hrozně příjemný. Jsou nějaký, teda píšou bambusový, a jsou hrozně super v tom, že oni tu vrchní gumičku nemají vůbec těsnou, že prostě nemám ráda, když mě to škrtí. Celkově celkem nerada nosím vysoké ponožky, spíš jenom ty kotničkový, ale tady ty jsou fakt úplně skvělý, takže paráda a rozhodně je využiju. Tak jako další věc jsem dostala tady, musím to rozbalit, jsem dostala přívěsek na krk. A vypadá takhle. A je to vlastně přívěšek ve zlaté barvě s Bčkem a s kamenem mýho narození, což je v tomhle případě peridot. Je to z Etsy od paní, která to vyrábí. Dostala jsem k tomu takhle i krásný bouzdro. Hrozně se mi její šperky líbí, já vám to tady označím, ať se na ní můžete podívat. Ona dělá jako jedna z mála šperky, které jsou opravdu z těch drahých kamenů a není to prostě jenom naleštěný barevný kus skla. Takže pokud máte rádi kamínky a šperky s kamínkama, tak se na ní určitě podívejte. Myslím si, že vypadá opravdu pěkně a elegantně. Tak další dárek, který jsem dostala, je zase opět od paní z Etsy. Dostala jsem k tomu i takovýhle krásný ručně psaný vzkaz. A je to teda roller, který je z kamene, opravdu je to jade. A má právě i takhle tu vrchní jakoby masážní hlavici, kterou jsem chtěla. A Martin říkal, že nebyl schopný najít žádný jiný obchod, kde by to prodávali. Kdyby jedna byla jakoby normální a druhá byla takováhle masážní. A opravdu moc se mi líbí, mám z něj radost. Já už mám vlastně guašu, kterou jsem dostala asi před 4 rokama k Vánocům, kterou používám pořád. Tady tu mám úplně poprvé, ještě nikdy předtím jsem ji neměla, takže se musím podívat, jak se pořádně používá, ale mám z ní fakt hroznou radost a jsem ráda, že mi ji Martin vzal. No a paní vlastně v tom vzkazu potom píše, že jelikož to měl Martin jako dárek, takže mu k tomu dala ještě dárek, což byla tahleta vlastně na vlasovou pokožku, masáž a jemnou exfoliaci. Mám teda svůj jeden, ale pořád ho tahám nahoru, dolů, do patra, z patra, podle toho, kdy ho potřebuju použít, takže jsem ráda, že jsem dostala ještě jedno. A musím říct, že tohle je trošku lepší, protože je takový jakoby ostřejší, takový trošičku zahnutý, jakoby právě, aby víc sedělo na tu hlavu. Takže už jsem ho právě zkoušela, když jsem si myla hlavu, a musím říct, že je fakt úplně super, takže z toho mám radost a úplně geniální dárek. Stejně jsem si chtěla koupit ještě jeden, takže jako další dárek je další věc od paní, vyrobená ručně z Etsy, a jsou to saténový polštáře na spaní. Dostala jsem k tomu zase takovýhle ručně psaný vzkaz. A jsou takovýhle v krásný červený barvě, to asi nikoho nepřekvapí. A jsou to teda klasický, obyčejný povlaky na polštář. Mám ještě jeden, ten už jsem si právě dala na polštář, teď ho mám v praní, v pračce, potřebuji ho vyprat, takže jsem dostala 2. A přemýšlela jsem hodně dlouho předtím, než jsem si to dala na seznam. Četla jsem o tom saténu a o tom hedvábí, že to je skvělá věc právě na spaní kvůli pleti a kvůli vlasům. Jestli vás to zajímá, určitě si o tom něco dohledejte, je to celkem zajímavý. Už jsem na tom asi 14 dní spala, takže můžu říct, že ten rozdíl je docela viditelný, i jak na kůži, tak i na vlasech, takže rozhodně doporučuji za sebe. Proč jsem si vybrala satén místo pravýho hedvábí, je ten, že se mi nelíbil úplně způsob, jakým je to hedvábí získávaný. A pak, když jsem se dívala na internet, no tak oni vlastně psali, že to hedvábí je sice nejlepší a nejdýl vydrží, ale že ten satén je jako velmi slušně hned za ním a má v podstatě stejné vlastnosti a zároveň přitom prostě žádný tvor netrpěl, tak jak bych nikomu nepřála. Takže jsem se rozhodla, že místo hedvábí, právě jsem si našla i nějaký hedvábní polštáře a pak jsem zjistila, s jakým strašným způsobem se to získává a říkala jsem si, že tohle jako úplně nechci podporovat. Tak jako další věc jsem dostala, a to vlastně jsem vám taky ukazovala v těch vlogmas, protože Martin nám objednal trička společný, ale nestihli bohužel přijít do štědrýho dne, takže nám přišli potom těsně po svátcích a je to teda tričko, takovýhle. Je to tričko od Arnolda Schwarzeneggera, měl nějakou limitovanou edici svých vlastních triček a určitě jste si museli všimnout, že jsem velký fanoušek Arnolda, takže z tohohle jsem měla mega radost a vždycky jsme chtěli s Martinem si koupit nějaký společný stejný trička a nikdy jsme nějak nemohli najít nic, co by se nám úplně líbilo. Musím říct, že je neskutečně příjemný, že je krásně šitý, vypadá jakoby i kvalitně. A tím mi teda taky udělal velkou radost, protože to jsem nečekala. A vlastně jsem původně chtěla ty trička objednat pro nás a pak jsem se na to vyprdla. A ještě, že jsem to udělala, protože jinak bychom je měli vlastně dvakrát. No a jako další věc tady mám hromadu kosmetiky. Mám tady retinolový kapsle od Elizabeth Arden, které jsou mimochodem taky úplně skvělý, ty hrozně ráda používám. Tak tady mám svoje oblíbený sérum od Lancôme, který se stalo takovou klasikou a stálicí právě i s těma řasenkama, a který taky můžu maximálně doporučit. No pak jsem dostala svoje nejoblíbenější a úplně nejlepší sérum nebo bázi pod oční stíny na světě a to je tahle od Urban Decay. A teď mi to nechce zaostřit. Ta je úplně nejlepší, vyzkoušela jsem i jiný, ale tohle je opravdu úplně top. A hlavně hrozně dlouho vydrží, takže cenově ten poměr kvalita výkon je úplně parádní. Tak jsem dostala ještě tohle sérum, to je hydratační od Too Faced a je taky hrozně příjemný a hrozně skvělý. Už jsem ho měla předtím, jsem ho taky dostala k Vánocům a taky ho můžu doporučit, mám ho hrozně ráda. A pak mi i Martin ještě objednal, to je taky můj úplně jeden z nejoblíbenějších produktů, je to od Too Faced, Hangover Pillow Balm, je to vlastně lůj nebo balzám na rty, já ho používám, že si ho dám vždycky na rty na noc a do rána prostě ještě vždycky cítím, že tam ty zbytky mám a že se krásně vsákl a nemám, od té doby, co ho používám, tak nemám vůbec suchý rty, je fakt skvělý a není to prostě jenom jako lesk, ale je to vyloženě jako hydratační balzám. Letos teda poprvé jsem dostala s příchutí nebo s přívůní Banana Kiss, který jsem ještě nikdy předtím neměla, ale vždycky jsem měla jenom ten klasický, obyčejný, ale musím říct, že tenhle se mi taky moc líbí. No a pak jako další věc tady mám právě set těch tří balzámků. Nějaký limitovaný, speciální vánoční edici. Tady jsou ty vůně potom. Nebo přívůně, nebo jak se tomu říká. A jsou moc krásný, jsou teda menší, je tam jeden ten klasický, což je tenhle, takže mají parádní velikost úplně do kabelky. A zároveň jsou tam pak ještě dva speciálně, už mám tady jeden vyndaný, mám ho nahoře, ale pak tady mám ještě tenhle jeden. A ty vánoční vůně jsou úplně skvělý. Já jsem překvapená, jak hrozně hezky to je udělaný. Myslím, že si můžete povšimnout, že jedny z mých nejoblíbenějších kosmetických značek jsou právě Too Faced, který miluju úplně skoro ze všech nejvíc, a pak ještě Lancôme, který je taky úplně skvělý. No, aby toho nebylo málo, tak Martin tu kosmetiku z valné většiny objednával ze Sephory. A oni mu k tomu dali úplně hromadu dárků a vzorků, takže tam mám ještě hromadu dárků a vzorků. Dostala jsem k tomu štětec na make-up, což je úplně náhoda, protože já jsem si zrovna nějaký chtěla koupit a plnou náhodou ho prostě Martin dostal. Pak jsem dostala vzorek týhletý řasenku, tu už jsem teda taky měla, ale taky fajn, takže vzoreček. Musím říct, že mi nechápu, jak to Martin dělá a říkala jsem mu, že mi bude muset objednat všechny objednávky ze Sephory, protože mě nikdy žádné vzorky nedali, i když jsem tam dělala velký nákupy. A Martin vždycky nějaký dostane, takže tak jsem dostala ještě takhle taštičku, která je vlastně taky od Too Faced a v ní byly ještě potom dva vzorečky a byl to tenhle Lip Injection, který mám právě i v normálním velkým balení. Tak. A pak ještě vzoreček tý jejich slavný Better Than Sex řasenky, kterou jsem taky měla, která je dobrá. Hodně podobná právě těm řasenkám od Lancôme. ale přece jenom ty řasenky od Lancôme jsou trošičku lepší, ale i tyhle jsou dobrý, takže z toho mám radost a vůbec nechápu, jak se Martinovi podařilo dostat tolik vzorků, to prostě v životě jsem neslyšela, naopak mám zkušenosti, že v Sephoře právě vůbec žádný vzorky nedávají, takže... No a pak jsem dostala ještě dárek, který jsem si původně myslela, že už nedostanu, protože jsem vlastně věděla, že Martin zaplatil mojí mamce ty letenky sem k nám a věděla jsem, že byl drahý, i když jsem si o něj teda napsala. A to je můj oblíbený parfém. A můj oblíbený parfém je od Diora právě. A je to speciální parfém právě z jejich řady Privé, kde oni mají vlastně, Dior má svůj speciální řadu speciálních takových parfémů. A tenhle ten je právě vanilkovej. Mají to teda úplně moc krásně zabalený. Mám k tomu i takovýhle pytlíček, který jsem dostala právě i před dvěma, takhle malej. A pak ještě takhle velký, už právě před dvěma rokama jsem dostala jeden a hrozně ráda ho používám při cestování. Je k tomu i ten pytlíček. No a pak vlastně Martin tomu opět dostal další vzorky a je to nějaký teda asi krém nebo sérum, face lotion, takže obličejový krém. A to je tenhle ten. Tak jsem k tomu dostala ještě vzorek jednoho parfému, toho jejich klasického, takového v té klasické ampulce, a ten jsem nechala mamce, protože jí hrozně voněl. A pak si k tomu ještě jako třetí vzorek Martin objednal nějaký parfém pro sebe. No a jinak tohle je potom ten parfém, který používám já, a je to jeden z mých dvou nejoblíbenějších parfémů. Je teda hodně silný, vydrží celý den. Nevím, jestli to tady bude vidět, ale u Diora vlastně můžete nechat vylít jméno nebo iniciály právě na jejich parfémy, anebo taky i na obaly rtěnek. Mám z toho fakt strašnou radost, protože mi zrovna došel a je to jeden z mých dvou úplně nejoblíbenějších parfémů. Je teda hodně silný, hodně dlouho vydrží. I táta říkal, že snad měsíc potom, co jsem odjela z Čech, takže pořád ho jakoby cítím v autě, jako bych tam seděla na tom místě k spolujezdce, kde jsem seděla. Určitě není pro každýho, ale já ho naprosto miluju. No a jestli si říkáte, že už jsem toho dostala hromadu a víc než dost, tak s váma souhlasím, ale ještě nekončíme, protože Martin se letos naprosto zbláznil a mám tady ještě další dárky, které mi koupil. Jedním z nich je nová podložka na cvičení od vlastně Cassie z Blogilates, která má vlastně i svůj kanál na YouTube o cvičení a se kterou jsem začínala cvičit, a mimo jiné právě má i svoji řadu oblečení na cvičení a různých dalších věcí, pomocníků ke cvičení. Já jsem přesně před 4 rokama na Vánoce právě dostala její cvičící podložku k Vánocům. Naprosto ji miluju, je úplně skvělá a nádherná, navíc má hrozně krásný vzory, kterých si můžete vybrat, takové, jakým se vám líbí. Mně se nejvíc líbil vzor jakoby noční oblohy nebo vesmíru. No a právě chvíli potom, co jsem jí dostala k Vánocům, tak vydala ještě jednu verzi, která byla právě takhle tlustá. Já mám tu klasickou, ještě takovou tu jakoby starší typ, nebo ten tenčí typ, která je, bych řekla, asi tak o 1/3 jakoby tenčí, než je tahleta. No takže když tenkrát potom vydala, chvíli potom, co já jsem dostala tady tu silnější, tak jsem byla dostala smutná. Já všeobecně mám radši jakoby silnější ty podložky na cvičení. A nenapsala jsem si ji na seznam a i jsem říkala Martinovi, ať mi ji nekupuje, protože jsem nechtěla, aby utrácel, protože ty podložky jsou víceméně, bych řekla, dražší. On teda říkal, že tam měl nějakou slevu na Black Friday a ještě body za předchozí nákupy, takže nevycházela tak draze. Ale říkala jsem si, jednu mám, proč mít dvě, je to zbytečný, prostě až budu nějakou potřebovat, koupím si tuhle. Martin mě neposlech a stejně mi ji koupil. Je úplně nádherná, mám z ní teda opravdu ohromnou radost. Je skvělá, a pokud si chcete koupit nějakou kvalitní podložku na cvičení, tak tuhle nebo jakoukoliv jinou od ní naprosto doporučuju. A myslím si nakonec, že využiju obě dvě, protože ta tenčí je lepší právě na nějaké posilování a tahle je zase lepší jakoby na protahování nebo na nějaké cviky, které dělám na zemi. A musím říct, že je teda opravdu, jak kdybych ležela někde na obláčku, je úplně naprosto skvělá. No a pak, jak jsme byli právě s mamkou v tom Readingu, tak tam hned naproti, co jsem jí ukazovala právě Lush, hned naproti je obchod, kde mají moje oblíbený spodní prádlo a Martin mi tam teda ještě dokoupil nějaký vánoční dárky. Mám u nich vyzkoušený, že tohle je nejlepší značka jakoby spodního prádla tady v Anglii, co jsem kdy měla. Ty kalhotky opravdu vydrží, nebo i ty podprsenky. I po několika praních a několika letech nošení z toho netrčí nitě, nestrčí z toho takový ty gumičky. Já mám teda ráda hlavně ten high-waisted jakoby střih. A chtěla jsem ještě říct, že tam měly slevy, takže proto jsem si tam toho vybrala tolik. Já vždycky čekám, když mají slevy, protože vždycky všechno jde do slevy, tak mi přijde prostě zbytečný kupovat to za plnou cenu. A mám tady prostě několikary kalhotky, všechny teda byly ve slevě právě. a jsou moc příjemný. A pak tady mám i takhle, myslím si, že to byla asi valentínská kolekce, nebo vypadá to tak podle toho vzoru. A pak k tomu, právě k těm kalhotkám, tady mám i podprsenku takovouhle nádhernou krásnou. Já jsem totiž trošičku ujetá na pěkný spodní prádlo. No a vlastně tady k tomu setu jsem si chtěla koupit i podvazky, ale ty už tam měly jenom XL a XXL a byly mi opravdu hodně velký, takže bohužel mám jenom kalhotky a podprsenku. Ale kdybyste si tady chtěli koupit kvalitní spodní prádlo, tak za tuhle značku Ann Summers dám ruku do ohně, protože opravdu je to kvalita a i když bez té slevy, tak ty produkty jsou trošičku asi dražší, než je průměr, nebo no, možná tak normál, tak opravdu jsou kvalitní a vydrží vám a můžete je prostě i normálně prát a všechno. A měla jsem i dražší, mnohem dražší spodní prádlo a nemělo absolutně takovouhle kvalitu, jakou mají oni. A mají i velký výběr a různý limitovaný edice na Valentína, na Vánoce a tak. A pak tady mám knížku, kterou jsem si teda vybrala, ale poslal mi ji táta z Česka, jak nám posílal ten balíček, a to je tahle. Já jsem ji viděla u svý oblíbený blogerky na Instagramu a hrozně se mi líbila a četla jsem na ní dobrý recenze. A jelikož se sama snažím udržovat se v dobré kondici, cvičit a dobře jíst a prostě být i ve vyšším věku schopná se o sebe postarat a prostě být aktivní, tak tyhle knížky mám hrozně ráda a jsem na ní opravdu zvědavá, jestli se tam dozvím prostě něco nového a jestli tam bude něco, co budu moct začít i aplikovat sama na sobě. No a u knížek ještě zůstaneme, protože od mojí nejlepší kamarádky jsme společně s Martinem dostali tuhle nádhernou kuchařku od Ivanky z Cat & Cook. Máme tam i ručně psaný krásný věnování. A my jsme se s nima vlastně potkali na té svatbě mojí nejlepší kamarádky, protože oni se znají. A musím říct, že Ivanka je moc příjemná, moc milá a musím říct, že jde rozhodně vidět, že do těch kuchařek dala srdce i duši. Jsou tam nádherné fotky, líbí se mi, jak je to poskládaný. Myslím si, že se u nás rozhodně nestratí, jsou ní opravdu zajímavé recepty a my si rádi vaříme doma kvalitní jídlo, takže pokud byste chtěli někomu udělat radost a víte, že rádi vaří nebo pečou, tak Ivanka těch knížek má víc a já jsem právě na ně koukala u té mojí kamarádky a říkala jsem si, že bych si chtěla nějakou koupit. Ale vůbec jsem teda nečekala, že půjde a nějakou mi koupí, takže mám hroznou radost. Klárko, děkujeme, teď ti budeme dělat chutě a budeme ti posílat fotky spousty dobrot. Dalším dárkem od té mojí nejlepší kamarádky je, dostala jsem takhle krabičku a my obě dvě naprosto milujeme Sám doma, my jsme úplně ultimate fans a ona mi koupila, ona říkala, že se snažila sehnat ty holubičky, co vlastně dává Kevin, tý holubí paní, nebo respektive jednu dá jí, jednu si nechá a říká, že budou přátelé navždy a ona se snažila sehnat ty holubičky, ale nikde je nesehnala, ale sehnala takovouhle nádhernou holubičku, skleněnou mimochodem, která je hrozně krásná a dala mi ji takhle právě i v té krabičce se vzkazem a musím říct, že to mě tak hrozně potěšilo. Hned jsem to právě dala i na stromek. Pak vlastně, jak přiletěla mamka, tak se mi říká hlavně, ať nám nic netahá. Ona sebou vlastně měla jenom příruční kufr, takže by do toho ani nic moc nedala. Ale vždycky jí říkám, ať mi prostě nic nekupuje. No a ona mi přivezla bundu, kterou teda sice dostali v práci, ale je od značky Husky a vypadá opravdu parádně. A nevím, co je to zase za náhodu, ale prostě takovouhle jakoby venkovní sportovní bundu jsem si právě chtěla koupit. Mamka ji sice dostala v práci, ale bohužel, jak je vysoká, tak jí málo co sedí. Takže i když je to teda velikost, myslím, XL, nebo jo, XL to je, ale teda musím říct, že mě sedí úplně akorát, takže nechápu, jak je to číslovaný. Každopádně je to takováhle prostě klasická sportovní bunda na ven, má úplně parádní kapsy, je parádně šitá, má prostě spoustu funkčních detailů, jak v podpaží a tak, a je teda úplně nádherná a má i takhle kapucu, asi ráda jsem se schovat, jak koukám. Z ní mám velkou radost, protože přesně nějakou takovou podobnou jsem si chtěla koupit a vůbec jsem se k tomu nedostala, takže asi vesmír to zase zařídil. To je tak nějak víceméně všechno, co jsem dostala. A pak jsem si nadělala Ježíška ještě sama, protože já vždycky po Vánocích čekám na slevy. Pokud chcete tip, jak ušetřit právě na těch řasenkách Lancôme nebo na tom séru Lancôme, který si myslím, že jsou docela drahý, tak je to právě počkat si na povánoční slevy. Já jsem si loni právě udělala zásoby, které mi vydržely celý rok. A letos jsem si je chtěla udělat taky, ale bohužel ten set těch zrasenek 4, jak jsem vám ukazovala předtím, který jsem si chtěla koupit do zásoby, tak ten jsem už nenašla. Protože co já dělám je, že takže zásadně tyhle věci kupuju vždycky ve slevě nebo v akci. Hodně dobrý jsou vždycky na Black Friday a pak právě po Vánocích, kdy se ty věci dají sehnat za nejlepší cenu v celém roce. Takže jsem si koupila aspoň takhle ještě jednu řasenku do zásoby, k tomu i nějaký Lush Booster sérum nebo podřasenku nějaký primer. Nevím, nikdy jsem to neměla, takže jsem na to celkem zvědavá. Stálo to ještě méně, než normálně stojí jenom ta řasenka, takže úplně skvělý. A z té stejné stránky jsem si právě objednala ještě tenhle set od Lancôme, který jsem si objednala i loni. A který mě vyšel vlastně celý ten nákup, ta řasenka a tenhle set, tak mě vyšly na míň, než stál vlastně jenom ten set před Vánocema, protože jsem na to měla fakt velkou slevu. Takže oni se vždycky po Vánocích snaží tady těch vánočních balení zbavit. A ještě se mi nestalo, že by ho neměli. Takže pokud chcete ušetřit nebo si ještě po Vánocích udělat radost, objednala jsem si právě tady ten set toho séra, co jsem i předtím dostala. Mám k tomu právě ještě krém na oči a ještě normální krém na obličej. A loni jsem si právě kupovala ještě jedno to sérum, takže mám dvě 30 ml séra a měly by mi vydržet víc na jeden rok, protože teď tam ještě dodělávám poslední zbytky právě toho, co jsem si koupila já. Takže to jsem si ještě udělala takový malý dárek sama sobě. Takže doufám, že vás to se mnou bavilo. Že to neberete jako nějaký vychloubání nebo něco takového, to určitě ne. Víceméně jako inspiraci nebo prostě nápad, co by třeba mohlo potěšit vás nebo vaše blízký. No a budu hrozně ráda, když mě budete sledovat tady, na Instagramu a na mém blogu. Každýho z vás si neskutečně vážím. A doufám, že jste si užili krásný Vánoce, že jste dostali to, co jste chtěli, že jste byli šťastní, spokojení. A že jste to přežili ve zdraví a v pohodě, že jste si užili to volno. Děkuji za každý váš komentář, za každou vaši podporu. Mějte se krásně a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa.